Dobrý den. V tomto videu bychom vám s panem doktorem Bertlíkem představili promo akci, kterou jsme pro vás připravili na měsíc září. V promo akci najdete jeden box Aquaphor Complex, dva kusy Aquaprobiotic a dále jeden sáček pleťové masky Aquaface Expert a jeden kus dezinfekce na ruce Aquaspray. A pojďme se nyní podívat ještě na ty první dva produkty. Aquaphor Complex a Probiotika. Pane doktore, proč bychom zrovna tyto dva produkty měli v září nebo na podzim začít užívat? Zdravím vás všechny. Proč řekla jste to, Petro, správně na podzim? Protože podzim je období, kdy nás díky změnám počasí, atmosférickým vlivu napadají různé viry a my se dostáváme do situací, kdy nejvíce chřipkových onemocnění se vyskytne, samozřejmě i dalších zánětů, třeba horních cest dýchacích. A protože Aqua4 komplex je složen z vitaminů a minerálů hlavně, které ovlivňují a stimulují a doplňují imunitní systém, tak si myslím, že to je jeden z nejdůležitějších doplňků stravy k tomu, abychom si ten imunitní systém na takovou sezónu chřipkovou a takovou připravili. Samozřejmě, že vitamin C je nejznámější antioxidant, o kterém se nejvíc ví, jak pomáhá našemu imunitnímu systému, ale zároveň stejně se ví o tom, jak zinek nebo selén našemu imunitnímu systému pomáhá a kolik my ho potřebujeme. Čili dávka 15 ml denně jako doplněk stravy k budování imunitního systému je maximálně dostačující a je já bych řekl motivující k tomu přes ty podzimní měsíce užívat tento produkt. Stejně tak pro střevo, pro naši zažívací soustavu je velice důležitá Aquapro, čili probiotika, kterýž úkolem je ve střevě budovat a pomáhat buňkám imunitního systému, protože hlavně ve střevě je uloženo asi 80% buněk imunitního systému a ta imunita střeva pro nás je opravdu tak důležitá jako veškerých dalších orgánů v těle a probiotika nám v tom pomáhají. A nejen to, probiotika dokážou zápasit s mikroorganismy, které nás ohrožují zvenku. Ať už jsou to bakterie, ať už jsou to viry, ať už jsou to plísně, různé probiotika dokážou s těmito mikroorganismy upravit naše zdraví a náš imunitní systém k lepšímu. Proto je vřele doporučuju v tomto měsíci užívat. Probiotika se užívají jedna kapsle denně, pokud nemáte žádný problém u dospělého. U dětí to může být jedna kapsle obden, vždycky ale se musí užívat s jídlem. Děkuji za vysvětlení. Akci najdete na našem e-shopu www.akuna.cz a my se na vás budeme těšit třeba zase někdy příště. Mějte se. Ahoj.